Ahoj, vítám vás u nového dílu komiksových novin. Tohle je Vojtěch Hrabiňuk. A tohle je Jakub Kvíz. Společně jsme shodli, že posledně to bez hudby bylo takové fádné. Takže... Na internetu se objevil nový trailer, první trailer, na seriál Defenders. Objeví se v něm Daredevil, Jessica Jones, Iron Fist a Luke Cage. Co si o něm myslíš, Vojto? O Lukovi? O všech. O všech? Upřímně, podle traileru si nehodlám jako nějak úplně získat fanoušky nebo nesnášenlitele, protože ten trailer neukázal o příběhu nic. Absolutně. My víme, že se budou dát dohromady. Tím to končí. Mimo traileru na Defenders se objevily další dva teasery nebo taková lákadla, jsou to fotky, pouze úvodní fotky. První je dobrý, druhý je sakra špatný. Tím sakra špatným začnu, aby jsme skončili pozitivně, a pro mě osobně je třikrát tak špatný. Protože to je první produkční, nebo možná i preprodukční, doufejme, obrázek na Inhumans. A vypadá to jako nepovedený cosplay z Comic-Conu. Já myslím, že to vypadá jako nepovedená porno parodie. A mě to mrzí, protože Inhumans je můj nejulíbenější super tým, takže tudy prosím ne. Mně je to třeba úplně jedno. Tou dobrou zprávou jsou Runaways. Na druhou stranu je to fotka bandy pubertňáckých děcek, na který se nedá úplně nic zkazit. Ale mně se hrozně líbí, že se pokusili, aby to vypadalo úplně přesně jako ten cover prvního Omnibusu. A není tam dinosaurus. Není tam dinosaurus. Není tam dinosaurus. Čekáme dinosaura. Přesně tak. Ten to rozhodne. Jako u většiny filmů. A seriálu. A knih. A komiksů. A všeho. Vlastně celý náš život pomalu ovládají dinosauři. A Digimoni. Jednou z velmi zajímavých nových sérií nebo minisérií, možná skoro se nebojím až říct eventů, to je v Marvelu oblíbené slovo, je konečně očekávané první číslo Secret Empire, které píše Nick Spencer. Co o tom víme? Co o tom víš ty, Honzo? Já o tom vím, že hlavní roli tam bude hrát NaziCap, což je nacistický kapitán Amerika. No, to je složitější trošku. Není to úplně kapitán Amerika. No právě, že to je úplně kapitán Amerika. Je to úplně kapitán, je to úplně kapitán Amerika, který mu se pomocí Cosmic Cube, vesmírné kostky, prostě Tesseractu, Red Skull dostal do mozku a zjistilo se, že vlastně celou dobu je to dvojitý agent, který hraje na stranu Hydry. A momentálně v Americe, nebo aspoň v části Ameriky, funguje teorie, nebo pro ně praxe, že válku nevyhráli Američani, ale třetí říše, řekněme to takhle jako nenáckové nebo fašisti, nebo tak prostě třetí říše. A právě že poslední zoufalý čin Američanů byl v tom, že změnili historii pomocí Cosmic Cube. Takže oni se právě jako navenek, nebo na to, co oni mají v té své propagandě, snaží napravit, co se stalo, snaží se ukázat, jaká byla pravda. V to první číslo je Oversize, má 45 stránek, ale přesto se nedozvídáme úplně moc, co se stane. Konec je teda hodně našlápnutý, jsou tam popravy, končí dost jako negativně, ale to Marvel mívá většinou. Takže jaké to bude, to se dočkáme na konci. Co Nick Spencer předvede, to uvidíme, ale máme v něj teda aspoň já v důvěru. Vypadá to zatím dobře. A já to číst nebudu. Taky dobře. Eisneri jsou vlastně takový Oscaři ve světě komiksů. Kuba Kvíz je používá jako argument, proč si vlastně cokoliv přečíst. A já v poslední době taky. Co tady máme za zajímavé nominace, Vojto, na Eisnera? Tak ty nejzajímavější nominace jsou vlastně nominace, které jsme s Jakubem Kvízem měli v naší top tence. Takže můžeme jít domů. Takže nechoďte domů, já řeknu, které to jsou. Jednak je to za nejlepší one-shot. Je to kriminál, speciální one-shot k 10. výročí. Za sérii na pokračování je to stejně jako kriminál od Brubakera Kill or Be Killed a jako nová série nejlepší je nominovaný Black Hammer od nejlepšího píšícího autora dneška Jeffa Lemire. Je tam spoustu dalších věcí, je tam i třeba i Saga, kterou můžete znát, další Brubaker, další Lemire. Jak to dopadne, se samozřejmě dozvíme časem a nemyslím si, že je potřeba kolem toho nějak jančit, protože máme fabulu rasu. Samozřejmě. Čtenářský deník. Já ve svém čtenářském deníku mám komiks Harou Kante.
Je to naprosto úžasná série, kterou píše Kellen Bowne a kreslí Tyler Crook, což je naprosto úžasný autor a každý jeho obrázek existuje, může existovat sám o sobě, každý jeho obrázek si můžete nechat vytisknout na zeď, protože ten člověk umí naprosto úžasné věci s akvarelem. Takové věci, co dokáže on, jsem já prostě nikdy neviděl a miluju to. Jestli si tuhle sérii pořídíte, tak určitě chybu neuděláte. Mým čtenářským deníkem bohužel není magicová kartička, ale je to nový Naruto. Možná vás to překvapí, ale je to ze dvou důvodů. Jednak jsem si toho za poslední týden moc nepřečetl a druhak jsem odjakživa velký fanda Naruta. A tato knížka je dobrá v tom, že začíná další příběhová linie, takže i pro lidi, kteří vynechali to, co bylo předtím, nebo nějakým způsobem se toho trošku bojí, tak mají čas zase znova na to naskočit, zjistit, jestli to líbí nebo nelíbí a stát se fanouškem mangy, která je původně psaná pro brťáky, ale to už já nějaký pátek nejsem, takže to je i pro dospělý. Vojto, chceš ty říct, že já si můžu přečíst 32. Naruta, aniž jsem četl jakéhokoliv jiného Naruta? Můžeš, pokud umíš číst. Není to skvělé? Jako v pohodě, ne? A zase tu máme cover týdne. Tentokrát jsme vybrali neamerický cover, je to cover z magazínu 2000 AD, čísla 2029. Podívejte se na něj sami, myslím si, že k takhle komplexní práci není moc říkat, užijte si ho a podívejte se, jak vypadá propracovaná, opravdu dobrá evropská kresba. Tak to by bylo pro dnešek všechno, dejte nám vědět, co se vám líbí, co vás zajímá, jak se vám dneska líbil Vojta, má nádherné tričko, on je jinak normálně nádherný, ale podívejte se na to tričko. Tak každopádně za týden vás čeká další parta novinářů, novinkářů, lidí, kteří vám přinesou zajímavé věci. A pokud nám dáte v komentářích nebo i na Facebooku kdekoliv vědět, co vás zajímá, my se tomu pokusíme přizpůsobit. Přesně tak. Tak se mějte hezky. Naschle.